důležitější. Dva dny v kuse jednáme, to se vyjdou dva dny. Pořád do kolečka dva dny. Akorát na vrch na hlídání objektu dávat mu jsou záznamy do zbrodíčce sám, takže hledá to něco potom. Jo, takže pro. Utyče nebo na ochranu objektu se používá záznam při pohybu. Potom se zapne 40 cm turbový detektor, jedno je to podraze. A při každém průjezdu do auta nebo průchodu osoby to sepne. Má to 3 vteřinovou mezipaměť, takže to nahraje 3 vteřiny před pohybem, celý pohyb a ještě 15 vteřin po. A takhle za záznam se uloží z datu na čase. Takže vyhledávání potom je velice snadné.